A myslím si, že od druhé třetiny jsme byli lepším týmem. Nevím, jestli úplně takhle výrazně lepším, ale myslím si, že jsme si to vítězství dneska zasloužili, že jsme se proto šli. Důležitý bylo, že jsme dali goly z těch přesilovek, že jsme jim odskočili. A snažili jsme se hrát zase ze té zabezpečené obrany a vyšlo to. V takhle vypjatých sériích, jako je tahle ta naše, tak jsou ty přesilovky hodně důležitý, takže možná byly tím rozhodujícím faktorem. Byly určitě důležitý, protože jsme odskočili o dva góly, to je vždycky pro ten tým takový uklidňující trošku, ale další góly byly taky strašně důležitý. Ten první byl důležitý, že jsme se dostali zpátky do hry. Takže těžko vybrat, jako jestli tyhle ty byly nejdůležitější. Já myslím, že jsme se nenechali tak mlátit jako poslední zápasy v Plzni. A myslím, že jsme to zlepšili a že teď musíme akorát udělat to samé v Plzni a dorazit jenom.